Vůbec se mi nechce, teda ale jdu. Nevím, co vyšlo dřív, ale my jsme tady hráli dvě hororovky. A to ten Trapped, který byl takový jako slabší, a to jsme hráli během narozeninového programu a pak jsme hráli to From the Darkness. Velmi pěkně to překvapilo a fakt je to povedený. A on teda tady ten vývojář, mají na určitě ještě další dvě hry. Nine Child Street a Welcome to Kowloon. S tím, že teda tohle vyšlo v únoru a tohle vyšlo v srpnu. Takže bych koukala teda v tom případě na to Nine Child Street. Indie horror, kde samozřejmě nás čeká hrozivá atmosféra opuštěného domu. To z pohledu očí zvědavého malého chlapce. A vyjde to zhruba na 50 minut, tak se na to můžeme podívat. A víme, kolik nám je, nevíme, že? Wow. Zdalo se mi to, nebo nemám ruku? Kde to jsem? Aha, kolem sebe se pořádně... Tyjo, ale to máme hodně malý nožičky. To nám je kolik? Tak jako 5, 6? To nevím, jestli není trošku už napováženou. Dobře. Jo, takhle, můžu si vypnout ty černé, ty? Tak to si vypnem. Když už to jedu 16:9, ať nás to neruší. No, jakože mám od krve tu jednu ruku a druhou, jak kdyby mi amputovali, jestli jsem se dívala správně, nejsem si teď vůbec jistá. Utéct z domu. Jako ráda bych asi, no. Můžu se třeba tady schovat? Ne. Jož, tak tenhle obrázek bych doma nechtěla mít. Můžu se podívat z okna? Plůtek a les. Samé pozitivní věci. Dobře. Aha. Dveře jsou přivázané lanem. Provazem. Tady ten vypínač dole. No, to chce najít něco, čím to přeříznu, nebo však máš zuby, ne? Přehryš to! Hele, to jsou samé optimistické obrázky, no. Dej si špagety. Vidličkou to upižlej. Nevím. Oknem půjdem. Jo, fakt, že asi jo. No, to by je hrabe. Protože trpíme na zavratě trošku. No, k nám to nepůjde, rozumím. Hele, tady ta krabice. Co tam je? Moje ruka. Do prkínka. To je dost drastický, ale co to je za hru? Je autor v pořádku? Jo, mám jít hledat ten... Nejdu. Podíváme se všude možně. No to je krásný. Co tady dělá můj oblíbený plyšáček? Tam je, zdá se, další dítě? Ale hodně malý. Dalekohled, našmírování, no jíst. Jo, tam je hned barák naproti. Senzace. To je otevřít tady ty dveře, nebo ne? Ne. No tak to je solidní hnus. Ale jako vykračujem si na pohodičku. I přes to všechno. Jako dělá zvuk ten obraz, ne? Tady bude něco za dveřmi. Někdo tam vášnivě něco píše na tabuli. Aha, aha. Rádio nebudu pouštět, neblázni. No ale tohle známe, všechny tady ty místnosti z jiných hororovek. Radši to zavři.
Já nechci asi vidět, co tam je, že? Nic tam není. No a co teď zháním? Počkej, kdo rozsvítil lampičku? Já vím. Kde máš sponku? Jo, tuhle chceš. Uhum. Dobře, lokpičíček, ale na to, že jsme malé dítě, tak máme velmi zajímavé znalosti. Tak pojď zkusit vyšperháčit tady zámek. Hlavně nenápadně, že? Lano. To je... Fuj! Neste mě! Dělají něco... OK. Všechno to udělal za mě, hrdina. Zdá se, že vezmu lano a zdrhám. Možná asi pravděpodobně jenom opatroníž nebo něco takového. Ne! Víš, že jsi to měl uvázat předtím? No to je skvělý. Co to je? Aha, tady. Občas takhle sleduju opuštěné domy. Všichni si myslí, že můj soused je pohřešovaný, ale já si to nemyslím. Viděl jsem zaplá světla a viděl jsem pohyb. V plotu je díra. Super nápad. Ukončím tuhle tu záhadu. A teď jsme co? Teď jsme teenager nějaký? Zase jsme nějací malí. Co jsi tu napsal? Ahoj, mami a tati. Pokud tohle čtete, tak jdu do divného domu, o kterém pořád mluvím. Zajímavý dopis na rozloučenou. Viděli jste ty obrázky, které jste nechtěli vidět. Zakázali jste mi tam jít. Takže musím jít. V noci. Tajně. To je hezký, že to tak napíšeno. Musím přestat myslet na ten dům a konečně ukojit svou zvědavost. Miluju vás, Armin. Armine, ty seš ale tučňák? Zpívající tučňák. Armin je zpívající tučňák. Wow. A to je nějaký zbrtelský předmět asi. Víš, co ti to hraje za podivnosti v tom rádiu? Nechceš to vzít na skejtu? Jo, tady jsou ty fotky. To si dej na hlavu. Ale Morgan, přišel pozdravit diváky, tak se jim ukaž. Obrázky, co nechtěli vidět? Viděli jeho Instagram? Já myslím, že spíš viděli nějakou jeho historii, víš, internetovou. A rodiče spí, takže bych měl raději vyšplhat z okna. Tady všetci prchají oknem. A můžeš jakoby... No, my jsme v přízemí, tak to je pohodinda. Prvně si potřebuji vzít... Čapku, tu už máš, batoh a hračku. Aha, hračku toho králika. Tak kde máš tašku? Tady. Máš divnou tašku na kluka? Nechceš nám něco říct? Ach jo, kluku, to jsou nápady. Ale sekačka. Posekáme v noci trávník, rodiče budou mít radost. To jaké fáro máme? Mhm. Přesně, Morgan, přesně. Baterku. To by si mohl vzít. OK. A ten nůž? Ne, tady není nůž. Vem si hoblík. Nebo ten. Nebo pilník. Nebo něco si vem. Víc hyperaktivněji s tou rukou už nejde hýbat. Dobře. Kterým směrem je ten barák? No já koukám z okna, ne na to. Tak to jsem sakra měla mít po ruce. Je to zavřený. Zadní dveře musí být otevřené. Tak si to rozmysli, ale... Jo, je to pod.
otevřené, no. Bomba. Já bych tam nešla k nějakým blbým... Co se děje? Proč to tak stmavuje? Já bych nešla k žádným blbým sousedům, ať bych byla sebezvědavější. Musím se dostat do toho domu, já vím. Teď tě srazí auto, blbe. Tady je děura v plotě. Ty kokos, jako nevím, no. To je makuřina. No a kde dopadl ten chudák, co lezl z toho okna? Ty jsi debil, vole, proč klepeš na souseda? Ani mi otevřeli. Vážně, to jako takhle, jo, půjdu do domu, zaklepu, oni otevřou a jasně si zván. Smrade. Mám najít pokoj, kde se svítí na druhém podlaží. Je, to je náš oblíbený dům. No, já to říkala, že to je on. No, tak tady má to čo... Hej. Tam ta panenka, nebo co to je? Tady má to nepůjde. Víme, že tu je ještě jedno schodiště. Dobrý den. Vypni ten krám. Super TV, wow. Tak to si musel koupit každý. Jo, krásný creepy obrázek, bomba. Ty oči. Tady má to nepůjde. Budu to muset vzít druhou stranou. Oh. Druhou stranou. To je svinstvo. No a tady je to hlavně ale zavřený těma, tak kam mám jít? To už židlí, to tam je. Zahrazený. Aha. Můžu zkusit jít obejít dům a vejít zadníma dveřma. Samý dobrý nápady máš. Uhum. Co kdyby jsme se na to v první řadě vyprdli a vůbec tam nešli? Tam někdo něco svařuje? No, pěkně. Kokos. Co máš na srdci? Řekni to. Dostaň to ze sebe. Aha. Na kolotočích pouta. Jože, holky, děvčata, teda děti. Děti, budete se kolotočovat. A nezajímá mě, že se vám nechce. Co to je? Skluzavka, nejsou na ní žiletky, to je překvapení. No já vím, že mám najít ten pokoj, celou dobu se o to snažím. O! Proč mají v ledničce nějakou divnou panenku? Naše oblíbená jídelna. Tak. Toto teda otevřem, ať máme zkratku. To dost hnusně duní. To je do sklepa, ne? Tohle ale. Právě. Hej! Co mě furt šmíruje? Tohle neodstrčíš, viď? Ne. Hlavně nenápadně. Wow, tam je masakr trošku. Fuj, to jsou hnusné obrazy. Kdo tady žije? Ošiško, fuj, ale. To je nějaká diagnóza už, ne? Barva. Dobrý. No nic, tak jdem do ty místnosti, odkud se svítí. Nejlepší nápad na světě. Fuf.
Nepřehánějte to s těmi obrázky. Tady je vysoká koncentrace lamp na metr čtvereční. Co máš za Windowsy? Mě tady zavřeli. To prkinka. A teď budem nuceně procházet jeho historii prohlížeče, tak to nechceš. Teď jsem to nestihla přečíst. Kde máme rodiče? Spí? My jsme se vykradli z baráku potají. Wow. Ano, pomoc. Nahoďte elektřinu. Fuj, já tam nejdu. Můžu si půjčit, co to je? Klíč k červeným dveřím. Ale já mu nebudu otvírat přeci. Nevidím! Ježiši Kriste. To je streamerský pokojík. Jako skoro, no. Dobrý. Kuš. No nic, tak já jdu pryč. Naschle. Co to je? Duchu, nekoupej do toho míč. Tady jsou teda kurva divný výjevy. Hej! Chceš otevřít? A budeme si spolu hrát? Dobře, ho zase. Já nechci si hrát. Co to má být? Urňa. Haló? Máš míč? Kopej. Víc creepy se už dívat nemůžeš. Pane bože. Můžeš jít pryč? V tom streamerském pokoji nebylo zas tak špatně, když koukám na tu panenku. Hele! Dobrý obrázek. To vypadá trošku jak ten spící experiment ruský. Přijdou, že tu různě jako přibývají obrazy a podobně, ale to mi hrabe spíš jenom. Já si myslím, že by to... No, krásně do toho drcl. Já si myslím, že by to mělo otevřít tohle, ale to se neděje. Tak mi možná chybí ještě druhá část klíče. Nebo nevím. A ta panenka nebylo u ní něco za ní. No já s ní nemůžu nic dělat. Jako, možná je za ní falešná stěna, ale... Zatím mi akorát tak zavazí. Aha. Kdo nám to tam stojí? Mám jít za tím člověkem ven. To mi nepřijde jako moudrý nápad. Tak jdu ven. Ježiško. Krásné tu mají hřišťátko. Jojo, Olegu, přesně. Aha, jak se tam dostala moje čepice. No, tak to je pěkně v háji. Někdo si tě už vyhlídl. Asi jako všechny děti v sousedství. Mama by mě zabila, kdybych přišel domů bez čepice, jo, takhle. Ježíš, ty vole, já bych teda radši se nechala zabít matkou, než tady přesně nějakým divnosousedem. Nepřemýšlel jsi nad tím. Takhle. Aha, a místo čepice je tu nějaký divnodopis. Nebo co to je? Nějaká červená obálka? Co to je?
Let's play. Ne? Ty králo. To audio má neuvěřitelný. Kokos, díky. Proč řveš? Nemůžeš se smát? Nebo nemůžeš radši mi to říct? Ne. Hej, to je hustý. Dobře, on. Oni. On. A teď už půjdem domů? Jdem pryč, že jo? Aha. Skvělý. Co by to mohlo být za slova? Něco o, něco té. Něco a, něco i, něco. A tady je ta druhá část klíče. Výborně. Mám to tam jít odemknout. To se mi vůbec nechce. Jako to dunění, co on tam předvádí a... To má boží. Tak to je zabarikádovaný už tady ten východ zadní, super. Že my skončíme zase v tom sklepě. Je pryč. Ty šmejde. Já si nechci hrát. A nechci ani odemykat ty červené dveře, ale asi mi nic jiného nezbývá. Není to nějaké písmenko třeba? A na ty dveře? Nevypadá to. Fuj. To je hnusný vrzání. Už jdu otevřít teda. Aha. Cít zpátky k mé mámě. Odpálil jsem si hlas, když jsem řval o pomoc. A kvůli tomu se rozhodl mi zašít ústa. A teď nemůžu jíst. Začaly mi vypadávat vlasy. A začala mi hnít kůže. Nejedl jsem týdny. Jáj, máš hezkou sovičku, ale fakt nevím, jestli je autor v pořádku. A nemá nožičky hlavně ani. To je. Nedáš mi sovu? Proč ne? Ty chceš se nějak najíst, viď? Nebo co mám dělat? Máš hlad? To kdybych ti donesl nějaké jídlo z kuchyně, ale on má zašitou tu pusu. Tomu ji bude muset rozřezat, nebo co? A navíc nemůže člověk začít jíst takhle po týdnech hladovění, jakože hned. Normální stravu musí po troškách. Jen být šťastný. A nebude lepší ukončit tvé trápení úplně? On to má kolem krku, ten řetěz. Dobře. Tak to jsem dlouho neviděla, takový hnus. Jdeme? Pro kus jídla. Nevím, co to je za psycho, ale... Začíná to být hodně extrémní. Ta lebka mě štve. Jenže panenka určitě nebude chtít, abych nakrmila tady kámoše. Ježkovi. Vem něco. Nemáme nic. Počkej, tady byl hrnec s něčím. To nemůžu vzít. Miska? Nachystaná miska? Já nevím, je to chutný? Teda vypadá to zdravě? To asi jedno, jestli to vypadá zdravě, vzhledem k tomu, v jakém stavu je ten chudák malý.
pane bože. O co tady jde? Já vím, že se bude někdo zlobit, že tě mám, že tě chci nakrmit. Budeš si to muset spát do nosu, nebo já nevím. Ne. Je po něm. Jo, on tam má, co to je, že těch misek je tady víc. No on stejně nemůže jíst. Co tam je napsané? Jsi dobrá balerína. Máš úžasnou budoucnost. Drž se, nebo jak to říct, postarej se o sebe. Mám L. To je jenom jedno písmenko. 69. Co budem dělat? Kde mám hledat další? Můžu už do toho sklepa, nebo je to blbost? Nemůžu, dobrý. Ještě že tak. Ale moc mi to nepomohlo, jako nemám tady co dalšího dělat. Napadá mě ta skříň, kde byla ta panenka, neblokovala, jo vidíš, jo, tam už vlastně můžem. Jestli fakt neblokovala nějaký ty zadní tajný dvířka, no. Nende. Kůrňa. Nemáš k tomu co říct? Zámek? Můj králík má podobnou, jo, takže to bude jako v těch plyšácích, jo, nebo... Vtipnej, hrozně vtipnej seš. Kam jsi mi vzal zajíčka? Ty kokos. A dost. Počkej, tady to slepí najednou. What the hell? To je práce. Aha, nám tady mizí dveře různě. Parádička. A už můžu vrchem. Jsem se na to kvůli tomu dívala předtím, že bych to mohla obejít vrchem. Teď jsem sám, ale pořád v noci slyším, co je stomping? Dusání, dupání. A dokonce i smích. Ten tady v tomhle domě chyběl už dlouhou dobu. Nebo tak dlouho. Jebe? Jako, ale vůbec nevím vlastně. Viděli jsme něco? To je pěkný hnus, no. A jako to audio... Mají s každou hrou čím dál lepší. Nechápu to. Kde se to bere? Ačko. Šťastné narozeniny. Od tvého přítele naproti přes ulici. Aha. Tam... Je tam teď ta Alia, no. Fuj, dítě, běž pryč. Já si s tebou nebudu hrát. Máš dalšího plyšáka, nebo dej mi plyšáka. Máš plyšáčka, půjčíš mi ho, já si potřebuji otevřít dveře. Hm,
tady taky chudáci museli trpět a... Wow, oběšenec nějaký. A to právě na dospělého člověka. Co to znamená? Já myslím, že tady umírají jenom děti. Wow, mozeček. A v jednom bodě to zašlo až příliš daleko. Mortuália byla příliš reálná. Zdá se, že začíná žít svůj vlastní život. Našel jsem hračku mrtvého chlapce v odpadcích a jsem si jistá, že to udělala ona. Dal jsem ji k televizi, takže... Nebo takhle na televizi asi, aby na to nikdo nedošáhl. Začínám se jí bát. Pořád mám pocit, že stojí za mnou, sleduje mě, dýchá mi na záda. Její nedostatek srdce v uvozovkách jí činí nebezpečnou. Známe to od někud jako nějaká mortuália, jako známe to nebo ne, protože mě to nic neříká, jako neznám žádnou, jestli je nějaká povídka nebo něco k tomu, vůbec nevím. Aha, ano, to je pravda. Takže půjdem, nazdár, půjdem k televizi. Pohledat hračku. Další. Neblbni. Pšt, já jdu jenom pro tu hračku, ano? Takže tady bude mortuália. Tak to je slovo, na které bych opravdu nepřišla, no. Na televizi říkal, že? Je tam, ale já tam nedošáhnu, že jo? Nedošáhnu na ní, potřebuju na to židli. Tak proč, pojď, nebo tento stolek třeba ne, vem pro židli, dobře. Ale chceš vzít ten záchod odtud, tak nemusím táhat židli, já vím, že to neutáhneš. Prvně bys to musel odmontovat. Tak. A já to asi bude gradovat hnusně. Držte si uši. Sundávejte sluchátka. Jdem. Drž. Měl si to štěstí, že ses narodil s tak pěkným obličejčkem. Vezmi si ode mě tuhle hračku, cože? Buď such a pretty face. On to asi nemá znít jako špatně, jo, ale... Trošku zní... Co tam bylo za písmenko, nevím. Bylo to U. Ještě dvě musím zehnat. Hello. Proč je tam ten divný rozmazaný filtr? Napovíš mi, kde je další hračka, prosím? Jo, jsi na schodech. Jdu za tebou. Vůbec se mi nechce, teda, ale jdu. To jsou idioti. My jsme to slyšeli, no, odtud ten šramot. Bože můj.
Počuvaj ma. Haló? Ahoj, neviděl jsi tady hračku? Něco jako opičku? Kdo jsi? Jak to, že... Odkud mě znáš, respektive? Pokusím se ti pomoct. Jenom mi prosím tě řekni, co se tady děje. Já jsem Max. Víme o tobě všechno. Sledujeme tě. A čekali jsme na tebe tak dlouho. Je to tady děsivé a zmrazivé. Hledal jsem tu hračku tak dlouho, ale nenašel jsem nic. Nějaký tvůrce panenek mě chtěl potrestat. Co je to za divný zámek na těch předních dveřích a jak je otevřu? No to jsem si všimla, no. To nám popisuješ, jak ten mechanismus funguje, ale proč? Proč mě nechcete všichni pustit ven? Ještě to není dokončené. No já vidím, že ti ukradlo ručičky, tam tomu než zase nožičky, ty kokos. Nedělej to s tou hlavou, budeš tak hodný? Fuf, nech toho. To je hnusný. Úplně jsem ho cítil na těle, jak skrz mě prolít. Ale moje táta, teda moje máma s tátou na mě čekají doma. A chtějí, abych žil jako... Říkáš, že jsi ztratil hračku, nech mě ji najít. To by bylo super. Ježíši Kriste, to nebudu dělat. Já nechci tady na tabletu procházet nějaké blbé kamery. Čo ti šíbe? Co je tohle? To vede to do Anorlonda aspoň, či čo? Do Sands Fortress. Nevypadá to. Kurňa. Naba. Vývojáři. Vemem si ho sebou domů. No, se obávám, že ty úmysly nebudou nejlepší. S kama to je záběr? To vypadá, že to je jako z postele s žebříkem. Co to bylo? Jsem tady viděla něco červeného. No to není tady. No ale tam u toho stojí nějaký chlapec, to není tato místnost, to je nějaká jiná ložnice mi přijde. Tady hlavně nebliká světlo, kokos. Aha, tam někdo je, co to je, vole, to je někdo v šachtě nebo v jak se to jmenuje, v rakvi, kdyby. Je někdo zavřený v rakvi. A to druhý už nechytám teď, jo? Tady. A to není žebřík, to je tady jakože zavřený v tomhle. M. Doufám, že tato hračka ti přinese štěstí. Aha, ale ne štěstí jako štěstí, ale jakože... Šťastnost. Nevím, jak to počeštit. Potřebujeme R-ko ještě. Je tu prosím ještě nějaká oběť, která by mi poradila, kde najdu R-ko? Děkuji. Tady mi vítá orb, nebo co se to děje? Jasně, že to bude končit ve sklepě. Co víc si přát? Nebo ne končit jako končit, ale finišovat.
Jako dítě jsem neměl žádné kamarády. Snažil jsem se je nahradit hračkami, ale nebyly tak živé. A udělal jsem svou první hračku z rozkouskované kočky. Nebyla jako ostatní, měla duši. Byla tam lopata v rohu, nevšimla jsem si. Brzy jsem si udělal hračky z ptáka, z pejska a dokonce i z člověka, který byl sražený autem. Dal jsem jim lepší život. Nemohl jsem tohle místo vystát a chtěl jsem něco víc. Tak byl zrozen můj poslední projekt, Mortuália. Jo, tam je ta lopata. Takže mi říkáš, že ti nestačily mrtvé zvířátka a lidi, ale chtěl si samotnou smrt jako kámoše? Snad ne. Opravdu, já se podívám, jestli je Mortuália v nějakém folkloru něco, jako co neznám. Mortuália. Jeden z upírů. Moc tady toho není. No ale bude to nějaká neúplně přívětivá bytost. Lupatička. Paní Mortuálio, jste zde přítomna? A do prdele. Ale však teď si kolem ní prošel. Vem si ji. Lopatu. Tak jdem kopat hrobeček. Možná sobě, možná někomu jinému, možná již existující. A postarej se o své nádherné oči. Nechť je tato hračka připomínkou mě, ale já nevidím oči, no. Oči ve tmě, nemám oči asi. Kokos, co to je? Četli jsme to, že jo? Jo, jo. Že mi to zabouchnou před nosem. On furt vymýšlí nějaké nové blbosti, jak vylékat člověka. Přestaň! Ty pipik. A dost. Chudáci všichni. Ty vole, přestaňte mě otravovat. Já jdu domů. Mrcám vám na to, chlapci a děvčata. Odcházím. Že já tam nedojdu. Je ti jasný, že máš teď doživotní trauma? Zvládl jsi to dom, vážně? Já tomu nevěřím. Nemohl jsi tam třeba nějaký požár aspoň založit? Přesně, Hauty, přesně. Byly to měsíce, co jsem se dostal ven. Ale každý sen mě bral zpátky na to hrozné místo. Jsou záběry. Uvědomění, že nemůžu nic změnit, mě přivádí k šílenství.
Vidím, že jste vyřádili. Aha. On to neunesl a vzdal to. Můžu odejít, no. To je všechno. Nešlo tomu čelit, no. Hustý. To je magor. Magoři. Já si musím ujasnit, kdo stojí za tou nabou jako takovou. Protože zase nevím, ale... Na to, jak ten Trapped byl pro mě jako fakt nic moc hra a From the Darkness se mi líbilo hodně, tak tohle je zase jako o level výš. Má to hodně zajímavě udělaný všechno. Vidím, že tam má víc her, že tady dělal třeba Not Alone, ale to se mi zdá, že známe. A tady nějaký první věci. A ještě má Wrong Floor a to ani nevím, to asi nebude na Steamu, no. A ten Depart prototyp. Je to ten hnus? No teďka, jo, je to, to jsme hráli a nedala jsem to teda vůbec. Jak šel tady po mně ten šmejt, já jsem nebyla schopná mu uhnout, takže, ale jako jo, no, dělá revoluční věci, zajímavý.